Kdo jsem? Jsem částečně psycholožka. Umím komunikovat s lidmi a podpořit je při řešení krizových situací. Jsem empatická a dokážu reagovat na potřeby druhých. Jsem částečně právnička. Orientuji se v systému sociální ochrany a nebojím se hájit práva klientů. Vím, co to je oddlužení a na co si dát pozor, když člověk narazí na šmejdy. Jsem částečně pedagožka. Jsem trpělivá a pomáhám klientům naučit se řešit jejich situaci. Učím je vše, co potřebují pro fungování ve společnosti. Jsem částečně manažerka. Umím organizovat, znám fáze projektového cyklu a vím, že organizace potřebuje poslání a vizi. Chápu více zdrojové financování a fundraising pro mě není sprosté slovo. Jsem částečně cestovatelka. Nebojím se vyrazit do světa a ráda poznávám radosti i starosti lidí nejenom u nás, ale v různých zemích. Je pro mě výzvou pochopit cizí kultury a přispět k řešení problémů tam, kde je to potřeba. Jsem srdcař. Studuji na Caritas a učím se, jak profesionálně pomáhat lidem. Nauč se to také, protože pomáhat je profese.